Minuta v hlavě a duševní hygiena. Co to teda vůbec je? A nemůžu to přeskočit? Vždyť teď mi je dobře a až mi nebude, tak jsou tady léky, lékaři, terapeuti nebo i elektrošoky. Nejsem teda v pohodě? Jenomže tak toto nefunguje. Duševní hygiena je něco jako základy domu nebo první patro pyramidy. Kdybychom si tu pyramidu nakreslili, tak tady máme duševní hygienu a tady jsou pak léky, terapeuti, no a nahoře ty složitější principy léčby. No a když to první patro odstraníme, tak se nám to pěkně kýve a pak ani ty léky a všechny ty terapie nefungují, jak by měly. A naopak, znáte lidi, kteří zvládnou extrémní stres a pořád vypadají tak nějak v pohodě? Termín psychická odolnost? Tito lidé mají ty základy pevně ukotvené. Takže zkuste být se mnou minutu v hlavě, nahlašte si odběr, sledujte mě a pojďme se podívat na ty vaše základy.